Zdarec lidi, mám tu pro vás další achievement Warcraftový a bude to zase jeden z těch zábavnějších. Nacházíme se v Hyalu. Tadyhle nahoře. A pod náma je trampoška. Bude to achievement bounce. Musíme 20krát za sebou prostě se trefit na té skákačce a skákat. Nesmíme vypadnout. Za žádnou cenu. Tak jo, jdeme na to. Dva, no hele, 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 a vžu. No, a už jsem v háji. Tak. No. To jde, to jde. Au, doufám, že tu neskapu u toho. 5, 6. Jak nám to krásně počítá. Tyjo, to jsou triky, to jsou triky. Oh, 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 nebudu blbnout. Ať to dám. Oh, oh, oh. Tyjo, tyjo, taková věžka, au. Jo, dobrý, nezbršilo se to. Stále to počítá, au. No, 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 no. Wow, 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 wow. Tak, pojď, pojď. No, a je to tam, dámy a pánové. Super. Naše malá gnominka to zvládla. Takže paráda. Jak vidíte, jednoduchý achievement. Hned hotový a celkem i zábavný. Můžete tu s tím blbnout, jak dlouho chcete. Tak jo, mějte se pěkně a zatím ahoj.